Beamer, Benz, a Bentley. Beamer, Benz, a Bentley. Beamer, Benz, a Bentley. My jeans are never empty, bitch. Beamer, Benz, a Bentley. Beamer, Benz, a Bentley. Takže čaute lidi, já vás zdravím. Já jsem Hanis a se mnou je tady Čeky. Čaute. A hrajeme takový jiný server. Je tam ten už je nějaký rozgrifovaný. A nevím jak se to stalo. A Čeky chtěl hrát prostě tady. Ano, přesně tak. Lépe řečeno. Ano. Takže můžeme jít na to, našli jsme si takový ostrovek. S křivým dřevem. What the fuck? No, už jsem ho rozgrifoval, ten strom. Ale seka se mi to jak zamládá. No, čau. Tak já ti udělám truhlu. This chest is locked with a magical spell. Otevři mi to. Jo, vždycky. Co kameruješ? Tak. Co kameruješ, buzeru? No tak. Mám jiný To texture můžeš? pack, jak jste si všimli. To je fajnový. Hele, Skin mám Steva vojenskou. už není skin Steva, ale vypadá to jinak. Tak co tu dneska budeme dělat? No, takže, tak jak v našem Skyblocku, asi budeme nějak to muset rozšířit nebo co, nebo to bude úplně blbost. Budeme to rozšiřovat. A jdem zatím těžit. No a co? Já ti udělám krumpík. Audie mi kompač. A co jdeme Hele. těžit? Tu máš enchantovanou sekírku, všechno 127, tak jim to ukáž, jakože. Ukaž to. To je čistě. Ale dřevěnou jenom, jo. Jenom dřevo. Oh, vidíte to? Chcete si to přečíst? Takže dejte like a můžete si to přečíst, dobré? Jo, vykutil. Tak pojďem tam. Nebojte, to nejsou hacky. On je jenom takový menší. What the fuck? Já tu na tom serveru mám opečko, víte co? No pojď a jdem těžit. Sakra, co to bylo? Počkej, já jenom To bylo- nastavím si. Option. To byl asi nějaký Já bug. jsem na peaceful. To je blbost, že? Proč? Pojď, jdem těžit už. Počkej, to je jenom... Domen. Okay. Shit. A Tam. co mám těžit? Pojď, skoč. Ty nemáš krum, tak já ti ho dám, tak pojď. Tady do té Už ho díry? máš. Jo, skoč tam za mnou prostě, jo. No. Tyjo, to je zabugované trochu moc. Já těžím nějak rychle, sakra. Tak Já se nevím, podívej, proč. co máš za krumpač, ty. No mám dřevěný, obrana, enchantment. Natěžíme si nějaký matroš. Pojďem níž. A kde jsi? Tu jsem, já těžím trochu rychle. Sakra, voda. Ale musíš... Jo, mě se to Ale- seká, hej. A nemáme tak to je- pochodně ani uhlí, Však právě teď ho hledám, ježiši. Jo, takhle, tak to jsem nedomyslel. Dobré, Ale- sorry. Hele, železo. Tyjo, v jakém jsme levu? Železo, které nemůžu vykopat, tak to je na nic, fakt jako. Tak když máš dřevěný, No právě. Hele, uhlí. uhlí. Cože mě z toho pádá celé uhlí, sakra, co za enchant blbý. Ček si dám. Los. Já udělám do levelu 16 a pak tam to už nějak rozšíříme. No. Aha, takže budeme si kopat jinam. No, enchant drill a mi nejde prostě, tak čaute. Pane bože. No, konečně se to neseká.
Teď to je fajné. Tak já jdu domů, ty zatím nějaký ten kobl a já si dát krumpač. Funguje tu home? Jo, No, myslím. Uhlí. Uhlí. já mám uhlí, ale mám blbý krumpač. No, to jsem chtěl říct železo. Počkej, já si jenom upravím krum a už ti udělám to. Už ti to vemu. Dej mi kameny. No právě, ale já mám u sebe kamení. Už tam fajčuju. No a trošku rozšířím ostrov Vaniz, jo? Face to face. Takovým dobrým cobblestonem. No, dá se říct cobblestonem. I když A to mně se vlastně- líbí hladký stone. Cobblestone. Však tím to dělám. Férově. Mám ho 2. Tak. No, rozšířil se nám trochu ostrůveček. Já jsem udělal blbost, teď- co jsem to teď udělal. Já vím i torčky už, jo? Jo. Ty, co to mám? Stone, kde jsem to sebral? To máš asi ode mě. No a za chvíli už budeme končit, protože fakt nechci, abyste se dívali na to, jak tady kopu. Já nemám No, ani nejspíš. A stejně už mi to, natáčení mi to ani moc nedovolí. Takže já bych se s váma pro tento part rozloučil. Uděláme, ano, rozloučil, ale my budeme teďka kopat, to nemusíte vidět, a pak, jak když budeme stavit, tak zase Tak vám to budeme nahrávat. ukážeme prostě a druhý part. Dobré, takže čaute. Čaute.